Posloucháte Bleskové zprávy na Svobodném rádiu. Ze studia Kladnova zdraví Soňa Zikmundová. Dnes máme 7.7.2020 a já vám řeknu, o čem dnešní bleskové zprávy budou. Nejdříve se podíváme do koronavirového světa, pak přijdeme k nám domů, co se tady děje kolem koronaviru. Poté se budeme věnovat projevu říšského ministra zahraničí Spolkové republiky Německo Heiko Maase, který vzbudil velký rozruch. Poté přejdeme na svodku od Boženky Weitingerové a nakonec se zatočíme na politickém kolotoči doktora Ivana Davida. Tož tedy první téma. Jedná se o počty nakažených ve světě. Na prvním místě v nákaze koronavirem, tedy COVID-19, jsou stále Spojené státy americké. Kolik je tam lidí nakažených, tedy respektive potvrzených případů, protože skutečný stav se nedozvíme. Jedná se o 2,936,077 potvrzených případů a zemřelo zde 130,285 osob. Na druhém místě je Brazílie, kde je nahlášeno 1,623,284 nakažených osob a zemřelo zde 65,487 lidí. Na třetím místě je Indie, která předběhla Rusko. Indie má 719,664 potvrzených případů a zemřelo zde 20,159 lidí. Čtvrtou příčku tedy zaujímá Rusko, kde je 686,852 pozitivních případů a zemřelo zde 10,280 lidí. Na páté příčce je Peru, kde je 305,703 pozitivních případů a zemřelo zde 10,772 lidí. Dále máme Chile, kde je 298,557 potvrzených případů a zemřelo zde 6,384 lidí. Za Chile je Velká Británie, kde je 287,290 potvrzených případů a zemřelo zde 44,321 osob. Dále máme Mexiko, kde je 261,750 potvrzených případů a zemřelo zde 31,119 lidí. Za Mexikem je Španělsko na devátém místě, kde je 251,789 potvrzených případů a zemřelo zde 28,388 lidí. Desátou příčku okupuje Irán, kde je 243,051 osoba s potvrzeným COVID-19 a zemřelo zde 11,731 lidí. Na dalším místě, tedy jedenáctém, je Itálie, která se dostala mimo první desítku. Dále Pakistán, Saúdská Arábie, Turecko a tak dále. Takže takhle vypadá první desítka ve světě a my se podíváme, co je s COVID-19 nového u nás. Dnes, tedy v úterý, proběhla tisková konference, na níž vystoupil ministr zdravotnictví Adam Vojtěch. Ten promluvil o situaci ohledně šíření koronavirové nákazy, která je podle něj celkově klidná. Uvedl, že za přírůstky stojí hlavně lokální ohnisko na Karvinsku a vyzval zejména opoziční politiky, aby přibrzdili ve svých výrocích. V posledních dnech se to na sociálních sítích hemží výroky o tom, kdo zanedbal či nezanedbal situaci s koronavirem v Moravskoslezském kraji. Na toto téma dnes přišla řeč na tiskové konferenci, kde se k němu vyjádřil i ministr
Adam Vojtěch, cituji, myslím, že by všichni politici měli více přibrzdit ve svých výrocích a nechat to na odbornících. Už nejsme v situaci, kdy bylo potřeba řešit věci radikálně, tak jako v březnu a dubnu. Nyní je potřeba tomu dát racionální charakter a podložit to odbornou debatou, řekl úvodem Vojtěch. Tak jenom ve zkratce, co se děje na Karvinsku, ale podle našich informací lidé, kteří se nechali otestovat, nedostali výsledky, takže ta situace je tam taková, že v odběrech je zmatek a lidé nevědí, zda jsou pozitivní nebo negativní. Já myslím, že rezervy v organizaci jsou opravdu obrovské, takže i tomu by se měl pan ministr věnovat. A máme tady další téma, a sice prohlášení Heiko Maase, jak jsem říkala, ministra zahraničí Spolkové republiky Německo. Co vzbudilo pobouření? Jednalo se totiž o tom, že Berlín bude během německého předsednictví v Evropské unii, což je od 1. července na půl roku, vyžadovat od členů solidaritu, a to i v otázce přijímání uprchlíků. Rovněž se k tomuto tématu vyjádřil Martin Konvička a jeho prohlášení řekneme na závěr. V neděli předseda hnutí SPD Tomio Okamura na svém Facebooku zveřejnil video interpelace šéfa německé diplomacie Heiko Maase ve Spolkovém sněmu. V interpelaci poslanec strany Alternativa pro Německo Petr Bistroň chtěl vědět, zda bude nadále trvat na přerozdělování migrantů Heiko Maas, protože země Visegrádské skupiny jsou vysloveně proti. Cituji pana protektora, nedělejte si naděje, já si to nerozmyslím, protože jsem pevně přesvědčen o tom, že členství v EU sebou přináší jak práva, tak povinnosti. Mnozí v EU profitují v obrovském rozsahu z členství v Evropské unii finančně, ale nejen finančně, jsou ale i jiné věci, jiné základní hodnoty, ke kterým jsme se členstvím v EU zavázali, a proto uvnitř Evropské unie nelze využívat pouze práv, ale je nutné i plnit povinnosti, které jsou s tím spojené, a to bude téma německého předsednictví, odpověděl Heiko Maas. Zřejmě zapomněl, že migranty si pozvala do Německa paní Merklová, kolik jich má ve svých sídlech. Pan protektor by měl vědět, že jeho předchůdce Heidrich nedopadl v Praze dobře. A teď tady mám odpověď Tomia Okamury. Na tohle není jiná odpověď než Czexit. A zcela skandální je, že s německým ministrem zahraničí jednal v Berlíně den předem, tedy tento měsíc 1.7. český ministr zahraničí Petříček. A u nás včera není zveřejněn žádný výstup z tohoto jednání. Co nám vláda hnutí ANO, ČSSD a KSČM tají, napsal Okamura na Facebook, a my to pokrytectví naší vlády i podporovatelů známe. Teď se podíváme na prohlášení Martina Konvičky. Čím víc se na Čecha tlačí, tím ostřeji Čech nakonec švihne. Všimněte si, mediální plivání na Rusko dělá z neutrálu rusofily a z obětí normalizace a tehdejší sovětské politiky neutrály. Krvály kolem BLM udělali plnokrevné rasisty i z lidí, kteří proti lidem jiné barvy nikdy nic neměli. A arogance německých vítačských dobroserů probouzí nefalšovaný antiněmecký sentiment. Jsem zvědav, co bude dál. Jisté je, že z nás současný režim ty xenofobní agenty Kremlu a nepřátelé Berlína udělá. Tolik vzkázal Martin Konvička. No a jak se zachovala naše poslanecká sněmovna, když dnes SPD jménem Tomia Okamury žádala, aby byl na schůzi zařazen mimořádný bod. A sice mělo se jednat o odmítnutí výroku Heika Maase jako nepřípustného. Nicméně sněmovna se zachovala právě tak pokrytecky, jak to dělá vždycky. Takže tento návrh na zařazení bodu zamítla. Hold otroci občas toto dělají. Máme tady další témata, a sice ze svodky od Boženky Weitingerové.
WHO projevila zájem o ruskou vakcínu proti COVID-19 a Světová zdravotnická organizace vyjádřila naději, že ruští vědci budou souhlasit se spoluprácí. Budeme je chytat po jednom. Velká Británie zavádí osobní sankce proti jednotlivým Rusům. Některým Rusům zakáží vstup do Spojeného království a jejich účty budou zmrazeny. Mým hlavním úkolem je zničení ruské černomořské flotily, říká hlavní velitel ukrajinských vojenských námořních sil Alexej Nejšpapa. Kontraadmirál prohlásil, že ukrajinské námořní síly se chystají na plnohodnotné bojové akce proti Rusku. V Německu varovali před bankrotem Ukrajiny. Šéf ukrajinské národní banky napsal ve středu žádost o uvolnění z funkce. Ostřelování nepřestávalo celou noc. Stovky obyvatel Gorlovky zůstaly bez elektřiny. Nepřítel se pokouší ničit životně důležité objekty infrastruktury. Armáda Doněcké republiky potrestala ukrajinskou armádu za ostřelování Gorlovky. Nepřítel utrpěl ztráty. Koronavirus v Rusku. Za posledních 24 hodin zemřelo 135 pacientů s těžkou formou COVID-19. V den nezávislosti bylo v USA zastřeleno několik desítek lidí. Na trvající bezzákonnost reagoval prezident Donald Trump. Dánsko povolilo využití plavidla kladoucího potrubí pro dostavbu severního proudu 2. Jde o využití speciálních plavidel v dánské výlučné ekonomické zóně. V Doněcké republice byl zadržen terorista recidivista se širokým záběrem, jak prohlásil sám zadržený. Svými zločinnými akcemi chtěl republiku vytrestat. Izrael provedl diverzi na jaderném objektu v Iránu, píší média. Požár v podniku na výrobu nízkoobohaceného uranu začal po aktivaci výbušného zařízení, píší The New York Times. V oděské oblasti byl zaplaven stadion, který slavnostně otevíral Zelenský. Nic hrozného, zapršelo a ve stadionu máme bazén, pošklebují se uživatelé sociálních sítí. Patriarcha Kiril učinil prohlášení o Erdoganových plánech změnit svatou Sofii v mešitu. Ohrožení svaté Sofie je ohrožením celé křesťanské civilizace, tedy i naší duchovnosti a historie. Normální americká administrativa by Rusko za objednávku vražd amerických vojáků v Afghánistánu potrestala. Na stránkách Washington Post vyšel článek bývalého zástupce ředitele CIA Michaela Morella a náměstka ministra obrany USA. Městská rada v Somersville ve státě Massachusetts uzákonila neformální svazky se dvěma osobami, prý proto, aby milenci mohli navštěvovat své partnery ležící s koronavirem v nemocnici. Rekreace na Krymu patří do desítky nejpopulárnějších vyhledávaných hesel na Ukrajině, oznámil to internetový statistický portál li.ru. Šéf Rady pro bezpečnost a obranu Ukrajiny sdělil, který jazyk má být na Ukrajině jako druhý. Nikdo nepotřebuje ruštinu. Od mateřských škol by měla být dětem vtloukána do hlavy angličtina. Kdo chce patřit k civilizovanému světu, musí umět anglicky, prohlásil Alexej Danilov. K hranicím s Krymem tajně přesouvají jednotky ukrajinské armády. Po příjezdu na místo probíhá v jednotkách intenzivní bojová příprava. Mezinárodní skandál. Ukrajina ohrozila bojeschopnost Polska, když si jako rukojmí ponechala MiG-29. Kvůli nedodržení smluvních podmínek ze strany Ukrajiny bude polskému válečnému letectvu chybět bojeschopné letadlo. Francouzi surově zbyli 60-letého řidiče autobusu kvůli tomu, že odmítl pustit do vozu osoby bez roušek. Mnoho kolegů tohoto řidiče z autobusové síti Chronoplus na znamení protestu nepřišlo do práce.
Zelenskému nadiktovali 5 scénářů chování se na rozhovorech Normandské čtyřky, říká šéf Rady pro bezpečnost a obranu Ukrajiny. Danilov prohlásil, že rada v čele s prezidentem Zelenským určitě dojde k nějakému výsledku. V uvozovkách síla dobra britské ministerstvo zahraničí komentovalo nové sankce proti Rusku. V pondělí Velká Británie zveřejnila seznam osob a organizací, které obvinuje z porušování lidských práv. Vojenský expert Jurij Knutov zapochyboval o možnostech Ukrajiny pro válku s Ruskem. Vždyť jen vojenskou námořní flotilu Ukrajiny může Rusko kompletně potopit během několika minut. Experti učinili tristní prognózu ohledně obnovy světové ekonomiky. Svět prožívá největší ekonomickou krizi od dob Velké deprese. Ukrajina se chystá k soudu OSN kvůli letadlu sestřelenému v Iránu. Ukrajina může zažalovat Irán podle mechanismů zakotvených Chicagskou konvencí. Bílý dům podpořil Trumpa po jeho prohlášení o neškodnosti koronaviru a narazil. Bílý dům vydal na obranu prezidentových slov prohlášení, že 99% případů COVID-19 je absolutně neškodných. Politický klacek v Radě federace vyzvali k zavedení sankcí proti nejvyšším funkcionářům Velké Británie. V pondělí Velká Británie zveřejnila seznam osob a organizací, které obvinuje z porušování lidských práv. Je třeba se zasadit o rozvoj transplantací na Ukrajině, říká Zelenský. Na ministerstvu zdravotnictví už rozšiřují seznamy nemocnic, které mohou poskytovat služby transplantace orgánů. V Oděse skupina Alfa provedla hromadné domovní prohlídky v kancelářích Šeriovy strany. Někteří pracovníci byli zadrženi. Na Ukrajině náhle zemřel vysoký důstojník Azova. O jeho smrti informovali v tiskové službě jednotky. Vážení posluchači, to byla poslední zpráva z výběru ze svodky od Boženky Weitingerové, která čerpá ze zdroje Ruská vesna, a my se posuneme na další a tedy poslední bod dnešních bleskových zpráv, a sice na politický kolotoč doktora Ivana Davida. Dnešním tématem bude zelený úděl. Podtitulek zní: dělejte si klidně ten zelený úděl, ale ne za naše peníze. Zhruba tak by šlo stručně shrnout poměrně dlouhé usnesení Zemědělského výboru Evropského parlamentu k dokumentu Evropské komise, jak financovat zelený úděl. Spolu s kolegy z frakce Identita a demokracie, v níž působí europoslanci zvolení v České republice za SPD, jsme podpořili všechny pozměňovací návrhy, které žádají, aby zelený úděl nebyl financován pomocí škrtu peněz určených na dotace zemědělcům. Návrh jako celek jsem však při finálním hlasování podpořit nemohl. V textu výbor vyzývá, aby Evropská unie zavedla nové daně, které by občané a firmy museli platit rovnou do pokladny Evropské unie. Finanční úřady členských států by je sice vybíraly, ale všechen výnos by byl rovnou odesílán do Bruselu. V žádném případě nemohu souhlasit s tím, aby občané byli nuceni platit do Bruselu novou daň z plastů nebo z oxidu uhličitého. To už je jen kousek od situace známé z pohádky o staré Bambice, kde královi ministři financí Jiří Lábus a Miroslav Vladyka zavedli daň ze vzduchu. Evropská komise chce na takzvaný plán obnovy hospodářství Evropské unie v rámci víceletého rozpočtového rámce pro léta 2021 až 2027 zdvojnásobit množství peněz v rozpočtu Evropské unie,
což znamená, že by členské státy měly platit do Bruselu dvojnásobné odvody ze státních rozpočtů. Kromě toho však chce komise v rámci zeleného údělu na občany a firmy uvalit další daně, jejichž výnos by byl placen rovnou do pokladny Evropské unie. Z nových daní, které by měly zdražit motorová paliva až na 90 korun za litr, elektřinu na dvojnásobek současných cen a teplo na troj až čtyřnásobek podle způsobu výroby by komise chtěla financovat takzvané klimatické opatření, tedy dotace elektromobilů, fotovoltaických a větrných elektráren, jenže jen výnos nových daní, které chce komise zavést, by však na provedení předraženého zeleného údělu nestačily. Komise si to dobře uvědomuje. Proto v novém návrhu víceletého fiskálního rámce pro léta 2021 až 2027 navrhuje snížit dotace zemědělcům o 34 miliard eur. Jenže v zemědělském výboru tvrdě narazil právě požadavek na snížení dotací pro zemědělce a převedení peněz na klimatické projekty. Velká většina výboru, téměř všichni kromě europoslanců za zelené, to v usnesení odmítla. Některé formulace jsou pro člověka, který nežije dlouhá desetiletí v bruselském euroskleníku, obtížně pochopitelné. Výbor doporučuje, aby opatření ze zeleného údělu nebyla financována za cenu škrtů zemědělských dotací. Zelený úděl jako takový většině poslanců nevadí, takže navrhují, aby klimatická opatření byla financována výhradně z takzvaných nových zdrojů, což jsou právě ty nové daně. Připomíná mi to povzdech posledního generálního tajemníka UVKSSS a posledního prezidenta Sovětského svazu, podle nějž všichni podporují perestrojku, ale chtějí, aby se prováděla v sousední továrně, městě nebo oblasti. Europarlamentní mazáky, jsem byl poučen, že takto křivolace se v Bruselu mluví mnoho let. V Evropské unii není zvykem komisi odporovat přímo, ale jaksi oklikou. Když někdo s novým záměrem komise nesouhlasí, tak většinou řekne jasně, jsem proti. Místo toho má většina profederalistických europoslanců ve zvyku říkat, že záměr podporuji, ale navrhuji je trochu vylepšit. Jde prý o takovou tradici, která vychází ze zvyklostí v církvích. Prostý věřící nemůže faráři pomši říci: velebnosti, dnes jste v tom kázání plácal samé nesmysly. Po staletí už od doby, kdy byla zřízena inkvizice, která mohla nechat upálit prostého věřícího i neposlušného kněze, se to říká: souhlasím s tím, co jste řekl ve svém kázání, jen bych k tomu doplnil. Tím se ovšem dává legitimita i těm nesmyslům. Nejsem zvyklý říkat ano, když chci vyjádřit nesouhlas. Proto nesouhlasím s odebíráním peněz zemědělcům. Hlasoval jsem jasně pro pozměňovací návrhy o zákazu škrtů zemědělských dotací. Protože však nesouhlasím ani se zeleným údělem a nechci, aby byl financován z nových daní, hlasoval jsem proti návrhu usnesení jako celku. Zavedení nových daní by totiž nutně poškodilo zemědělce zdražením potřeb pro pěstování rostlin a chovu zvířat a tím potravin pro spotřebitele. Vážení a milí posluchači, to byla poslední věta dnešního politického kolotoče a zároveň i ze Svobodného rádia. Odkud se s vámi loučíme, přejeme vám příjemný zbytek dnešního dne a brzy naslyšenou.